Mladá Boleslav po výhře na Diabloncem 3 své další utkání Fortuna Ligy hraje v neděli 8. srpna od 16. hodin ve Vršovickém dělíčku. Soupeřem nám budou ale FK Pardubice. Vítězství nad Diabloncem jsme si všichni užili. Rozhodl Davide ten rychlý úvod do zápasu? Jo, myslím si, že jo. My jsme si říkali i v kabině, že prostě ten začátek toho zápasu musíme chytnout. Řekli jsme si něco před zápasem i v kabině a ten vstup nám vyšel dobře. Oni sice měli první jakoby, vyruženější šanci, ale to nás podržel Golman a potom už to bylo, si myslím, v naší režii. Dali jsme vlastně dva góly za sebou a to nám hodně jako pomohlo. No. Ono totiž od začátku bylo vidět, že jste navázali na povedený druhý poločas z Plzně. Jo, jo, ten, řekli jsme si, že chceme navázat na ten druhý poločas té Plzni. Myslím si, že ten první poločas byl takový nervóznější, že prostě jsme očekávali od sebe třeba víc, tím, že to bylo první ligový kolo, takže ten poločas nebyl úplně dobrý. Nicméně druhý poločas už jsme prostě na, ukázali to, co asi budeme chtít jako praktikovat a vylepšovat prostě do sezóny. A potvrdili jsme to tady doma za Bloncem, což je vlastně super, víme, na čem jsme. A prostě daří se nám herně, jako myslím si, že slušně, když takhle v tomhle budeme pokračovat, tak budeme hodně silní. Teď nás čekají Pardubice. Jak vidíš našeho soupeře? Loni měli povedenou sezónu. Jo, jo, abych řekl pravdu, tak vůbec nevím, co od nich očekávat, protože vlastně minulou sezónu, jak si řekl, měli dobrou sezónu, protože tam byl třeba Míša Hlavatý, ten je teďka zpátky v Plzni, někteří kluci se tam určitě z hostovaček vrátili do svých klubů, takže jim asi ta obměna kádru tam jako proběhla, těch, co hlavně hráli, a, nebo co tvořili tu hru. Teď tam přišli jiní kluci, vím, že asi tři kluci ze Slávy a jsem na ně samozřejmě zvědavý, jaký to bude, ale v Děličku nebo proti Pardubicím se vždycky hrají, oni hrají takový náročnější fotbal běhavý, jak jsou tam ty mladí kluci, takže určitě se na to budeme potřebovat připravit dobře. Hráli jsme s nimi v přípravě, ale to v neděli nebude hrát žádnou roli. Jo, určitě. To myslím si, že přípravné utkání není spíš jako o výsledku, ale spíš o tom podání těch hráčů, jak hrajou, než o tom výsledku celkovým a liga je úplně jiná, takže to bude úplně diametrálně jiný. Tvůj klíč na to, abychom byli v neděli úspěšní? No, myslím si, že navazovat prostě na tu naší hru, soustředit se sami na sebe, vytvářet vytvářet ani tlak, rychle po zisku, rychle dopředu, po ztrátě naopak, rychle do defenzívy přepínat, to přepínání z ofenzívy do defenzívy naopak, v co nejkratší době prostě, to je klíčové v dnešní době. A rychlý útoky dopředu, to, co prostě nás zdobí, no, kombinace na jejich půli, hodně centru zakončení, takže když budeme hrát svou hru, si myslím, tak máme šanci uspět. FK Pardubice, FK Mladá Boleslav, to je utkání třetího kola Fortuna Ligy, které se hraje v neděli 8. srpna od 16. hodin ve Vršovickém dělíčku.